oslavy 600. založení obce Ohníč. Přijďte tuto sobotu v 15 hodin na zahájení oslav. Připraven je bohatý program, majoretky, šerm, soutěže, od 19 hodin zábavná show, ve 20 hodin vystoupí skupina Fonofest a na závěr Ohňostroj. V neděli oslavy pokračují volejbalovým turnajem o pohár starosty, utkáním starých gard v Kopané nebo ukázkou bojových umění. Přijďte 3. a 4. července na oslavy založení obce Ohníč. Menší delší zdržení, které ovšem nebylo zapříčiněno námi. Ano, neselhal lidský faktor. Bylo to počasí, byla tady průtrž mračen, kterou vy jste v poklidu přečkali u sebe doma, u televize, a my jsme tady mokli. Museli jsme počkat, až to všechno uschne, a proto začínáme až teď. Nicméně nebudete o nic ochuzeni, všechno, co mělo být v programu, se v něm samozřejmě také objeví. Teď vám řeknu na začátek, abyste tak věděli zhruba, co vás v něm čeká, co tedy uvidíte. Na samý začátek vás čekají malé a velké majoretky z Dubí, které uvidíte už za malý okamžik. Následně vás přivítá pan starosta Pavel Bartoš. Proč a tak dále, to vám řeknu. Taky až potom, i když asi všichni víte velice dobře, proč jsme se tady dneska sešli. No, čeká vás a samozřejmě také především malé diváky vystoupení Pimpuly s Bimbulou. To, kdo to je a co vás s nima čeká, to si taky řekneme až za chvíli, až přijde ten pravý okamžik. No a také vás čekají tanečnice Dračice, které to tady doufám, že rozbalí, trochu vás rozparádí, stejně tak třeba jako soutěže, které pro vás máme připraveny. No a následně vás čekají hudební vystoupení například skupin Pontiac, nebo Flash Show, anebo Fonotest. Mezitím také historický šerm a na samém závěru dnešního programu se tady všechno rozzáří, tedy nahoře. Čeká vás Ohňostroj. No, já myslím, že na začátek to bylo asi všechno, co jsem vám mohl říct. Takže, dámy a pánové, přivítejme společně potleskem majoretky Dubí!
Pojďme zatleskat malým mažoretkám Dubí a teď se podíváme na to, co si pro nás připravili ty větší. Co říkáte, krásná podívaná, že? Je tomu právě 600 let, kdy vznikla obec Ohnič. Právě proto dneska ta oslava. Těžko mezi vámi dneska hledat nějakého pamětníka, který by ten okamžik slavnostní tenkrát zažil. No, možná nám něco o historii této obce řekne pan starosta, Pavel Bartoš, kterého tímto zvu sem nahoru na pódium. Takže vážení občané, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítal na oslavách 600. výročí založení obce Ohnič. Rád bych přivítal na našich oslavách pana poslance České republiky, pana Vlastimila Obrychta,
hosty z Družebního města Lipska a Spolkové republiky Německo. Učinitelství těchto oslav byla parlamentem České republiky obci Ohnič udělen znak a prapor, který nám osobně předá pan poslanec Aubrecht. O dlouhé historii vzniku obce Ohnič bylo shromážděno hodně materiálu a hodně podatků, které obsahuje publikace, která byla vydána u Učinitelství těchto oslav. Chtěl bych velice poděkovat všem, kteří se podělili svou prací a ochotou na pořádání oslav. Tímto vás všechny i přes nepřízeň počasí, která nastala, zvu k příjemné zábavě a pobavení a zároveň zahajuji naše oslavy. Děkuji. Tak tolik slova pana starosty. Teď poprosíme pana poslance Aubrechta, aby přišel sem nahoru na pódium s překvapením, které si pro vás společně pánové přichystali. Uvidíme, co to je. Možná poprosím potom pana starostu, aby nám něco málo k tomu řekl. Můžete nám říct, co to teď tady začínáme vidět, co se to tu odrolovává? Je to vlastně vajka obce Ohnič, která nám byla udělána parlamentem České republiky letos únoru. Přátelé, k tomu si můžete zatleskat sami. Krásná. Takže pane starosto, dovolte, abych popřál vám i vaší obci u příležitosti 600. výročí a současně předání praporu, velice krásného praporu, aby vaše obec nadále zkvétala minimálně dalších 1000 let, aby obyvatelé Ohníče byli hrdí na to, že jsou Ohníče, aby se jim zde žilo dobře, aby byli spokojení a kdykoliv jim zavolají tento krásný prapor na hlavu, aby byli hrdí i na tento prapor. Přátelé, kdo z vás by si chtěl jako občan obce Ohnič zamávat praporem, tak může přijít. A teď pozvu na pódium Pimpul s Bimbulou, kteří už pro vás mají připravené překvapení a program pro děti. Pimpula s Bimbulou! Děkuju. Krásné odpoledne, teda vy máte kliku. Skoro všude prší, a kdybyste viděli, co tady bylo. My jsme tady byli s Bimbulou. Hrozná věc, potom tady byli ještě všichni ty od těch stánků, jinak skoro nikdo. Ohromnej slejvák, lidi tady tekla voda. A najednou udeřila třetí hodina. Lokální díra a sluníčko. Prostě dneska nad váma drží někdo ochranou ruku, protože to, co se děje v Teplicích, v Ústí, ani nechtějte vědět. Ale vy tady máte štěstí a já hodně ťukám. Na dřevo se říká, že jo? Aby to vydrželo, aby tady bylo takový krásný počasí. Jste připraveni zpívat? Jo, hele, tam i rodiče nějaký se přidali. Jste připraveni soutěžit? Jo. No, a jak si myslíte, že to sama zvládnu? Bimbula jedna. Kde by mohla být? Hele, že by se mi skovala? Není tam. A tak to já na ní něco mám. Já se jí tam schovám, ať si to tady taky užije. Takhle sama před tolika lidma. Protože fakt to není jednoduchý. Ale hele, mám na vás takovou prosbu. Ne, že mě prozradíte. Když se bude ptát, tak klidně řekněte, jako že jste mě třeba ještě neviděli nebo tak. My si tady s váma dneska budeme hrát, soutěžit, budeme zpívat. No, ale já teďkon mám tady takový trošinku problém. Já bych tady měla mít ještě někde kamarádku Pimpulu a ona určitě běžela zase pro cukrovou vatu. Pimpulo, kde seš? Tak to ne... No prosím tě, to jsem se lekla. Co to tady děláš? Já se ti tu schovávám. A proč? Protože jsem sem přišla. No. Jo. Furt si říkala hlavně, aby tam byly děti. No, no. Děti jo. No, děti tady byly, já jsem tady byla. A kde jsi byla ty? Asi co? No, já jsem se tam trošku zdržela. Já jsem si myslela totiž, že jsi si šla koupit tu cukrovou vatu. Ale nešla, když jsem viděla ty děti, tak jsem hned chtěla jít soutěžit a... Jsi chtěla jí hned soutěžit, prosím tě, a co ty to tady máš, takový krásný? Čověče, nevím,
Ale víš, co si myslím? No? Jak tady byl ten slimák, tak nám tady trošku teklo tou střechou, jak jestli to sem někdo nedal, aby jsme se měli kam schovat. Jo, takhle, tak to já jdu k tobě. O, pojď, ale hej, člověče, to je tak jako možná bylo pro jedno. No. Na kousíček. No, co ty to máš? Ty máš dům, člověče. A velký. No, pěkný. No, já mám takovejhle domeček. Pěkný, viď? No. Protože momentálně jsme vám vytvořili největší taneční kroužek v Ohníči. Za sebou. Připrav se. Ostatní taky. Tady u toho náskok není potřeba. Pozor. Ještě asi ne. Teď. Jen. No. No. Těsně, ale druhá. No. O jednu otočku, Káťo. Sakra práce, tady máme vítězku, zatleskejte jí. To je úplně jasný první místo. A jak já jsem předtím byla taková nepozorná, jak já jsem furt koukala po tom tatínkovi, maminka odpustí, má jakýho kníra pěknýho a furt se směje. Tak jsem zapomněla, jak se tady ta slečna jmenuje. Danielo. Danielo, ty jsi úplně první. Jo, ty to víš. No a samozřejmě u nás, jo, druhý, jako tentokrát máme druhý místo, že jo? Ty máš. Jo, první. No, Táťa no, druhý. No. Krásně chrochtáš. No, a protože teda mě zalíbí ten tatínek. Tatínku, hele, to bude píseň přímo pro toho tatínka, jo? To bude pro něj, protože to je písnička, kde se ten tatínek vyskytuje pořád. Schválně teďko si vás vyzkoušíme. Zkuste říct, chrochtá to táto. Chrochtá to táto. Krása, a ještě jednou, a rychlejš. Chrochtá to táto. Je to prase, je to prase, na své každodenní trase. Je to prase, je to prase, co se s tebou hrá. Je to prase, je to prase, na
chceš? Kapsi, jasně nemské povídáte, kapsi, kapsi, kapsu máme řeč. Rodiče, pamatujte si tuhle tu sloku. Nechci jim říkat, mohla by se vám lec vyhodit. Já vím, u nás doma jim to teda není moc platný, jo? My si nakapsi, ale když doma vyhlásíte kapsíka, jo? Tak pojď. A co vy tady odpočíváte? Pojďte, jak to stůjete. Bimbulo, jedeme. Jedeme do nádraží. Jedeme do nádraží. A vy tady se odpočíváte. Máte tak než, jo? Jo, tak úplně úžasný. Jdeme dát muziku klidně dolů. Mám starost. Jakou zase, neumím do tolika počítat, prosím tě. Ale to nevadí. Připravit, pozor, teď! Stop! No, na počet jsem si myslela, že to tady jako až se do toho opřete, že to tu zboříte teda. No? Ono je to těžký, víc zase. Zase jsme začali první a ty děti nevědí, jestli opravdu můžou hodně křičet nebo nemůžou. To my jsme teďko trošku, ale na tom hůř. Tak dobře, chtěla jsem říct, jakože tak jako dám ty boja, ty... Ne, dáme jim ještě, vědí, že musí. Jo, nespolíhejte na souseda. Víte, jak to dopadlo v Superstar? Jste taky mysleli, že kamarád pošle Summerovi a pod neposlal vypadnul. No, dopadnete stejně. Všichni... Připravte se ještě jednou, máte opravu. Pozor, teď! No, dobrý! Připravit, pozor, teď! Začít! Tak já nevím teda, musím teda říct, že teď opravdu nevím zase. No, tak jako co? Nerozhodně, vy. Takže matná helma byla jediný řešení. Navíc jsem vždycky chtěl být pilot, Maverick třeba a tak dále. Takže jsem si to tak jako teďko zkusil. No, když už jsme u třeba toho lítání, tak to se týká tak trochu zručnosti, třeba s tím kniplem tam mávat, jak je zapotřebí a tak dále a tak dále. Ještě bych chtěl říct, že přestože se přehnala bouřka a tak dále, tak máme, myslím, úžasný počasí na to hezky si to tady užít a pít pivo. No, a když už pijete pivo, tak je, a já teď mi někam zmizeli joja. Je, Pimpula mi je odnesla, to nevadí, ona je přinese. Přátelé, čeká vás první soutěž pro dospěláky. Kdo jako první skončí, to znamená, že něco zkazí, už se dobrovolně hlásí, že to budeš ty. Výborně. Tak jo, dáme. Vy samozřejmě můžete podpořit potleskem naše první soutěžící dospěláky. Zatím to nekazíš. No, zatím to nevím, ale jak dlouho ještě. Kolik máš piv? Zatím nic. Zatím nic, tak to by možná si vydržel až do konce, uvidíme, kdy ten konec přijde. Sliboval a splnil! Jo! Třetí místo! Tady omladina, fandí. Já tím to stěžuju, oni když musí mluvit, tak je to moje těžký, tak kečeš ty. Teplic. Teplic, jsem ti drbnul, vej. Pánové, jde vám to moc dobře, zkuste se točit u toho, jo? Tak, já vám dám. Taky nic? Tak poskakujte ještě. Tak, výborně, jakkoliv. Druhej! Máme vítězi, bylo to přesně, tak jak jsme viděli na začátku. A s tou největší pěnou první. Pánové, jo, je vaše. Ještě jednou potleskte, vaše, to si můžete dojat. Hajte za sebou. Já vám řeknu, co vás čeká teď. Ano? Možná už to víte. Čihuahua a dračice. Chihuahua. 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 Chihuahua.
Tak to byly Dračice, potlesk pro ně. Děkujeme. 3, 2, 1, 2. A jdem. Motáme, motáme. Tleskejte, tleskejte. Ať... Podej pořádný výkon. Výtečně první, druhý, třetí. Hrozně jednoduchý, máme to z této strany. Já se zeptám na jméno. Slávek Amůrek. Slávku, kolik piv? No, dvě mám dokonce. Dvě. No je to výtečný, vydržíte asi hodně. Já po dvou pivech bych už nemohl soutěžit. Jak se jmenáš ty? Pavel, právě tam hrám tři, tak jsem prohrál. A no, ne, byl jsi druhej, neprohrál. A ty? Jarda a čtyři piva. Jo, je to jasný, jo? Tady je ta přímá úměrnost toho alkoholu. Popečená a třetí, ale je dobrá, Pánové, dobrou chuť, zatleskáme.
Prosím, potlesk pro mažoretky Bilby. Zkusil jsem si to snímat, je to fakt puška. Navíc ta helma musí dolů, páče to v ní hrozný peklo. Briganti z Litvínova. Thank you.
giganti z Litvínova. Tady. Hey, Bubolina, hey, Bubolina.
vám líbily. Určitě měli krásné dlouhé vystoupení, myslím tedy v tom smyslu, že jste měli čas si je užít. No a teď vás čeká překvapení. Já bych vás poprosil, kdybyste tam spod toho stanu pát už neprší, přišli sem blíž, abyste viděli hvězdy, které jsme vám přivezli, které už vzadu jsou připraveny na to, aby vám představili své vystoupení.
Promiňte, ale nebudu chci říct plný, ještě dřív, než jsem začal. To mě uráží. Tak, buďte schový volně, no? Oh, it seemed forever stopped today. Only lonely hearts alone and caught a plane and flow away. All the best from men are married, all the handsome men are gay. You feel the pride, you must survive. When there's no love in town, new century keeps bringing you down. All the places you have been are trying to find a love supreme. Já se jenom kouknu tady, poprosím zákulisí, aby mi mávlo, až budou připraveny Týna s Čiči. Už jsou, můžem. Týna a Čiči. Tak, přátelé, co nám se líbí, abych na vás zase lépe viděl. Tak, co teď? Nějakou rychlou? I really had a trip, but I got love. How's it progressing myself in a pistol smoke full? I'm a kind of G, the little homies wanna be like on my knees in the night, saying praying in the street light. They got the situation, they got me facing. I can live a normal life, I was raised by the strife. So I gotta be done with the hood team. To my television watching, got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my teen in my hand, I'll kill my eye. I'ma look out, gas, a shed, tripping beam. And my homies is down, so don't rouse me, ain't a fool. Death ain't nothing but a hobby, a way I live in life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but we are 24, but the things are running wrong, no? Zkus po mně zopakovat. Nejkulaťoulinkatější. Nejkulaťoulinkatější. Tak znova, no? Nejkulaťoulinkatější. Nejkulaťoulinkatější. Tak ještě jako, jakože kulatý, jakože nej. No a ještě tu zdrobnělinu. Nejkulaťoulinkatější. Nejkulaťoulinkatější. No, je to, je to těžký. Tak počkej, zkusím něco lehčího. Rubl, dolar, libra. Rubl, dolar, libra. Rubl, dolar, libra. A teď to řekni třikrát za sebou? Vůbec. Tak hele, králo, já dobře, nebudem tě trápit dál, já myslím, že můžem zatleskat. Tak, čelka má, a já, teď si měl zpívat tu máru. Máme jí co závidět, tudum, tum, tum, tudum, tum, výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka má, já. Čenice včelka má já, mám nekříli včelka má já, má já, má já, má já zas mízí mezi nás. To bylo peklo. Prosím vás, chlapi, už jste daný dohromady. Oh, in the same, no matter.
tady to nosí na hlavě přece dneska skoro každý, ne? Akorát musíš mít dobrýho kadeřníka. No to je pravda. No a když jsme u toho, kdo se stará o to tvoje háru? Já si to bohužel dělám sám. Mě to naučil Jimmy. Jaký Jimmy? Přece můj strejda Jimmy Hendrix, to je snad jasný. Ale co to tvoje, Čiro? Co já? Já mám paruku, to jsem ani nepoznal. Právě, že jsem to poznal, mně se to tvoje háro zdálo už od začátku nějaký divný. Já si stejně myslím, že pěkně kecáš, protože Jimmy Hendrix není tvůj strejda a to háro má ze stejného krámu jako já. No dobrý, jo. No tak dobře, no tak si mě prokoukat, co jako? No tak už toho nechte. Severu, který je chladnej, skoro jako tady u vás dneska, mohli přesunout do něčeho teplejšího. Takže teplejší kraje jsou v Africe, samozřejmě máme tady písničku od typického Afričana. Big disgrace, kicking your can all over the place. Sing it, we will.
the big place. Sing it, vive, vive, rock you. Všichni, sing it. Jedem, jedem, jedem. Nemálo, přidejte. Ještě jednou. All the people.
ještě jednu, nebo už ne? Cože? A tak to už se slyšet. Ještě jednou slyšet, jak se vám líbí? Přátelé, milí to, teď jsem tady znova já. A je, ano, to byla ta správná reakce. Já to zase trochu vymrazím. Parket pánové výtečně zaplnili, já ho teďko zase trochu vyčistím. A proto tady já mám vedle sebe tyhle ty dva lidi. Ale proč to už řeknou sami? Hlavně panovi starostovi, že nám zařídil takovouhle pěknou zábavu a moc děkujeme a doufám, že se budete dobře bavit do konce. Takže já bych to teda převzal. Děkujeme panu starostovi, panu Bartošovi za ochotu, co pro nás na obci. Teda, pane starosto, děkujeme za všechny občany obce Ohniče a Křemíže. Děkujeme. Moc děkujeme. Začneme u prvního soutěžící, já se zeptám, jak se jmenuje. Karle, odkud jste? Jste tady v místní? Kilometr v podstatě. Kilometr, no tak v podstatě. Místní jako i trošku přes polní, ale v podstatě místní. Tak, já se uhnu, aby na vás svítilo sluníčko, kopněte to do sebe a uvidíme, jak se budete tvářit. To se netváří, ještě to nevěděl. Dobrý. No, tak to nechcetí. Uvidíme, jo, vidíte, že prostě musíme najít. Tak, druhý se jmenuje? Rešle. Tak, Mirku, odkaď, zdejší? Vodáš Lovníče, teď jenom 5000. Fakt, no to je úspěch, že jo? Tak, ukaž, šoupni to do sebe. Minimálně druhý místo. Minimálně, ale uvidíme, jak se s tím poradí třetí soutěžící se jménem. Jirka. Tak Jirko, taky zdejší? Já jsem z Lousy. Všude zdejší? No tak, s tebe uděláme dneska oničáka. Tak, šupni to do sebe. To se mi nelíbí. Dovolil bych si tvrdit, že první je tady. Souhlasíte? Jo! První, druhý, třetí. Tak pánové, aby zmizel váš kyselý výraz z obličeje, z tváře, tak tady, co? Na talířky jim to dáme prý. Tak tady máte na cumlání, sladký, lízátko, jo? Tady si můžete vybrat barvu, no v podstatě jenom ze dvou, tak. Ještě letající talíř k tomu,
první, druhý, třetí, v podstatě máte stejný celý, ale to se vůbec jako nic není. Díky.
A budeme se těšit teďka na krásný onostroj.